Dneska vás všechny vítám pracovně. Jak je vidět, napadlo spousta sněhu. A všichni víme, že sníh se musí uklízet. Ale někdo neví, jestli se ten sníh má uklízet i z rostlin. A jak z kterých? A to vám právě dnes chci říct. Vítám vás u mě na zahradě, já jsem Milan Havlis a budeme si povídat o sněhu. Na tuhle krásnou práci se sněhem, když to u nás vypadá skoro jako v Alpách, jsem si vzal tohle koště, který vypadá jako král v Alpách, tak to půjde k sobě. Jestli se mě zeptáte, existuje-li nějaké pravidlo, podle kterého bychom mohli rozlišit, které rostliny budeme od sněhu uklízet a které ne, řeknu vám popravdě, že asi neexistuje, anebo ho neznám. Spíš jde o to, co jsem já na své vlastní zahradě za ty roky vysledoval. Například Cryptomeria japonská, speciálně odrůda Globosanana, má poměrně křehké větve, které se nedokážou ohnout a vrátit zpátky, aniž by se některá nezlomila. Tam je dobré je opatrně očistit. Když ten sníh není ještě příliš těžký, stačí to z toho jenom takhle sundat. Pokud ten sníh je mokrý, už musíte brát jednu hroudu po druhé. Dneska ten sníh je docela fajn, stačí mi moje krásné kravské koště, abych tu rostlinu jednoduše ometl. Když si uklidíte ty velké hroudy sněhu, tak potom už stačí lehce ze spoda ty rostliny oprášit. Pokud to uděláte jemně, a já věřím, že budete na své krásné rostliny jemní, tak jim podle mě neublížíte. Rostliny, které paradoxně nemusíte od toho sněhu očišťovat, jsou rostliny, které u nás nejsou původní. To jsou stále zelené listnáče, jako například bobkovišně, ale paradoxně jim ten sníh vůbec nevadí, protože mají pružné větve a i kdyby byly sehnuté až k zemi, jakmile ten sníh spadá nebo roztaje, tak oni sami ty větve zvednou. A můžu vám to ukázat, jak krásně ty větve zvedají. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modříny. Není to jedle, je to Prunus laurocerasus, ale opravdu ho čistit nemusíte. A takový cedr, i když to vypadá poměrně náročně, ten si se sněhem dokáže poradit také. Může mít opět větve až k zemi, ale krásně po roztátí sněhu ty větve napřímí zpátky. Takže čistit jej nemusíte. Dalším paradoxem, respektive rostlinou, kterou bych asi doporučil očistit, je borovice. Borovice je u nás doma. Jak je možné, že potřebuje naší pomoc? Asi je to tím, že to jsou různí kříženci, že to jsou rostliny, které sice u nás vznikly, ale jak sami vidíte, ten sníh je na jejich habitus hodně těžký. Právě v tuto chvíli už se stává i mokrý. A i když by se napřímila, kdyby náhodou začalo sněžit znova a toho sněhu by bylo ještě více, tak už tady hrozí, že ty delší větve, které mají hodně jehličí a tím pádem nazbírali hodně sněhu, že už by se zlomily. Takže opět vezmu svůj dokonalý nástroj a opatrně nejdřív po srsti se to pokusím ze stromu sundat. Když už tam toho sněhu má méně, můžu si opět pomoct proti srsti a ze spoda trochu to oprášit. Nemusíte čekat, že se vám hned napřímí celá a že bude hned celá úplně čistá od sněhu. Ona se za tu dobu, než zase začne trochu obleva, ona se bude zvedat sama od sebe. A třeba
Na tomto mexickém pomerančovníku, Choisy arizonské, je vidět, že ten sníh už jí opadal sám, protože má tak tenké větvičky a tenké lístky, že prostě propadal mezi a ta rostlina se po několika dnech mokrého sněhu napřímila sama. Vidíte? Je z Arizony a se sněhem si umí poradit. Kdo by to byl řekl? Třeba osmanthus, což je rostlina stále zelená z čeledí olivovitých, má také pružné větve. Je ohnutá až k zemi a ten sníh jí nevadí. A naše nejmilejší a nejdůležitější rostlina? Magnolie grandiflora, magnolie velkokvětá. Jak vidíte, ona má celkem asi 5 metrů. A tyhle větve, co jsou až k zemi, ty jsou 2-3 metrové, vůbec jí to nevadí. Jestli máte magnolie grandifloru, nechte jí ležet, nechte jí spát, až sníh roztaje, bude zase krásná a vůbec se nemusíte bát o to, že by ty větve náhodou zůstaly ohnuté. A když už se celkově bavíme o zimě, dostávám teď mnoho mailů, kde se mě ptáte, jestli máte některé rostliny třeba obalit, že bude -10. Vezměte to tak, že většina rostlin, které prodáváme a mají zimní ochranu 0 nebo Ačko, případně i Bčko, tak na zimu žádnou další ochranu nepotřebujou až do přibližně -23 stupňů. Teprve kdyby hrozil silnější mráz, tak u těch choulostivých, kde to vysloveně píšeme v textu, tak tam vezměte bílou netkanou textilii a 2x, 3x tu rostlinu na 2-3 týdny na ten nejhorší mráz obalte. A potom ji zase rozbalte. Nic jiného dělat nemusíte. Ta zahrada není tak složitá, jak se možná na první pohled zdá. A když říkám, že z magnolie grandiflory sníh sundovat nemusíte, tak ani tady stý. I když má normálně 2,5 metru. Je ohnutá, leží a spí. Tak ji necháme pod tím sněhem spát. A střih. Po měsíci jsem tady zpátky. Jsem tu zpátky ohledně jedné nepříjemnosti. Tady u téhleté magnolie jsem stál a tvrdil jsem, že i když je ohnutá až na zem, že není potřeba z ní oprašovat sníh, přestože byla přes 2 metry vysoká. Omyl. Musím dementovat sám sebe. Vidíte tu nepříjemnost? Všechny ostatní větve jsou v pořádku, ale terminál se bohužel vylomil. Proč se tak stalo? Protože terminál, na rozdíl od bočních větví, vyzrává do dřeva. A přestože to bylo ohnuté, díky tomu, že to bylo ohebné, tak už to začalo být dřevnaté a křehké. A ten sníh ležel dlouho, byl hodně těžký a zrovna tahleta terminální část ten nápor a ten ohyb nezvládla. Na rozdíl od ostatních větví, na kterých je vidět, že nemají jediný problém. Jakmile ten sníh sleze dolů, roztaje, tak se všechny vrátí. A oni částečně ten chybějící terminál nahradí a schovají. Ale pro tentokrát svoji minulou radu opravuju. Pokud máte něco podobného vy, tak z toho terminálního výhonu ten sníh raději sundejte. Pokud by byl hodně dlouhý, nebyl by příliš zralý a byl by ohnutý. To je pro tentokrát všechno a zpátky do původního videa. Střih. Takže jaké ze dnešního videa pro vás vyplývá po naučení? Jak rozdělíte rostliny, o které se v zimě budete s jejich sněhovou přikrývkou starat a o které ne? Vezměte to jako já, podle vlastní zkušenosti. Víte, že některé rostliny na vaší zahradě byly po zimě od sněhu zlámané, tak je očistěte. Jestli ne, tak je nechte, protože příroda je vždycky chytřejší než člověk. Když to vezmeme tak se z té přírody budeme na jaře zase těšit. A až se vám podaří veškerý sníh uklidit, podívejte se po zahradě, jestli vám tam třeba něco nekvete. No nesmíjte se, i teď dokáže něco kvést.
Takováhle krásná Čemeřice černá právě teď, když je mírná obleva, i když je sníh, může vystrčit pár květů a vypadat krásně. Čemeřice východní kvete až na konci zimy a na začátku jara, tak si na ní počkáme. A já se na vás těším taky a na tu jarní sezónu si počkáme společně. Mějte se krásně.